Tak vás tady pěkně vítám u dalšího T-Clubu, který je s Pavlem Kubátem. Čau, Pavle. Čau. Pavel je autor strategie Aggressors Ancient Rome. Je to 4X strategie, která se hodně podobá hrám, jako je třeba Civilizace, nebo i Rome Total War, a nebo samozřejmě takovým těm komplexním, složitým záležitostem od Paradoxu. Pověz, co to je, jak bys to shrnul? No, je to určitě podobné, minimálně vzhledově to připomíná hnedka na první pohled Civilizaci. Některé ty techniky to můžou taky připomínat, ale je to mnohem víc do detailu, je to mnohem víc do hloubky. Ty techniky, ty pravidla, které tam probíhají na pozadí, jsou mnohem víc propojené do sebe. Nejsou to koncepty, které nějakým způsobem stojí sami o sobě, ale je to opravdu postavené jak pyramida jedno na druhým. A jsou tam určitě i techniky, které neznám nebo nevím o tom, že by byly v jiné strategii, takže... A máš to zasazený do období starého Říma. Proč jsi vybral zrovna tohle období? No, já jsem si ho ani tak moc nevybral, protože ta hra původně měla být z druhé světové války. Ono to původně, ono je to založený celý na deskový hře. Tu hru jsem vytvořil, když mě bylo 12. A to byla obrovská mapa na celý obývák, to mělo 4x5 metrů, hrálo to 8 lidí po 2 dny. A já jsem tady tu hru, protože problém byl v tom, že ty lidi se nedají dohromady prostě. Čím jsou starší, tak tím je menší šance, že ty kamarády dáš dohromady na 2 dny, aby prostě seděli doma na jedné místnosti na zadku, jedné místnosti. No, takže tím pádem jsem si říkal, bylo by dobré to zkusit naprogramovat, a tak jsem se před 10 lety rozhodl, že to zkusím. Změnil si tu tématiku z té druhé světové války na něco jiného. Co bylo tím hlavním důvodem? No, hlavní důvod byl ten, že ta druhá světová válka, ty pravidla jsou mnohem komplexnější. Ještě jako už teď ty hráči, co to zkoušeli, říkají, že to je hodně komplexní, ale ta druhá světová válka byla ještě jakože o třídu výš. A vzhledem k tomu, že tím mým záměrem nebylo vyloženě vytvořit strategii, ale vytvořit jakýsi framework strategii, to znamená, že bych prostě ty pravidla samotný by byly vyloženě jakoby přidaný do toho jádra, a to by vytvořilo tu danou strategii, ale zároveň já jsem chtěl, aby to jádro bylo schopné pojmout úplně jiný typ strategie, a s tímhle tím jsem to začal dělat. No a díky tomu, že ta druhá světová válka byla tak komplexní, že jsem nezvládal dělat jak ty pravidla samotný, tak to jádro, tak jsem si řekl, že bych měl začít s jednodušším, řekněme, tématem. A to byl ten antický Řím, s tím, že ty pravidla byly o něco jednodušší. Oni se postupně taky, jak to šlo, tak se tam přidávaly různé techniky, a ono to nakonec vůbec nebylo tak jednoduché, jak to mělo být. Takže se to o hodně víc to vlastně taky zasáhlo do té komplexnosti, než jsem původně chtěl, ale to byl ten důvod k tomu přechodu vlastně. Takže ta druhá světová válka teďka leží v šuplíku už asi 4-5 let a čeká na to, až se na to zase dostane. Mm-hmm. Řada. Zmiňuješ pořád komplexnost. Mohl by si popsat teda nějaký konkrétní příklad komplexnosti Aggressors, mm-hmm. který třeba, na který seš pyšný, nebo který ti udělal radost? Já myslím, že je potřeba si to zahrát, protože jinak ono to na první pohled působí relativně jednoduše, ale určitě nejvíc jsem pyšnej na to, že to všechno dává smysl. Já vím, že to zní jako strašný kliše, ale je to v tom, že opravdu jakýkoliv to pravidlo, které tam bylo daný, tak se hodně dlouho přemýšlelo, a nejenom já, ale jako i se známýma a tak dále, kteří se v tomhle vyznají, jsme debatovali o tom, jakým způsobem by se to mělo zasadit do toho tématu, aby to nejenom bylo hratelné pro toho hráče, ale zároveň, aby on sám vlastně bez toho, aby si musel něco číst, řekl, jo, jo, to dává smysl. No a tohle to je asi to nejdůležitější pro mě, ale pokud bys chtěl slyšet něco vyloženě konkrétní techniku nebo něco, tak to je třeba, je tam velice do detailu udělaný boj. On není tak, jak je třeba Total War, tak tam je ten vlastně battle view nebo ten taktická jako rovina té hry. Tak tady to není, já jsem chtěl, aby celá ta hra zůstala v té strategické rovině, a zároveň jsem chtěl, aby ten boj byl opravdu, aby měl tolik aspektů, že by se dalo opravdu říct, jo, takhle by to mohlo probíhat na tom stole toho generála. No a tím pádem tam do těch pravidel, do toho boje zasahuje, já jsem to dneska počítal po dlouhý době, že no, se to tak jako postupně přidávalo, ale dneska tam je dohromady 12 různých faktorů, který odpovídají určitý situaci, který ten boj probíhá, a který zasahuje do toho výsledku
ty bitvy. Jo, začíná to samozřejmě tím, že ví, na jakým je to terénu, jaký má ta, jak je to vojsko, řekněme, živený, jakou mají armé, jakou mají morálku vůči tomu nepříteli, to znamená třeba jinou morálku mají vůči barbarům a jinou morálku vůči Kartágu, jo. Je tam je tam spousta rozšíření těch jednotek, že můžeš mít specializovaný na útoky na město a tak dále. Je tam lojalita, to znamená, ta hraje velkou roli třeba, když vytváříš ty jednotky, tak hraje velkou roli, kde je vytváříš. Protože když je vytvoříš třeba, nebo naverbuješ, možná bude lepší slovo, když je naverbuješ v Římě, tak ta lojalita je samozřejmě 100%, protože to je to domovské město. Zatímco když je naverbuješ v nějaké části země, kterou si řekněme před 20 tahly třeba obsadil, tak ta lojalita je ještě pořád snížená a hraje potom roli i v tom v té bitvě, vlastně v tom výsledku té bitvy. No ale jako jsou tam i další věci, že třeba jsou tam v případě, že útočí na jednu jednotku víckrát během jednoho tahu nepřítel, tak tam jsou určitý jakože penalty, řekněme minusové body, postihy, přesně tak. Nebo když armáda se, ta útočící armáda se nejdříve přesouvá na to místo a pak útočí, tak vlastně ten útok, když si to jako zkusíme představit v realitě, tak ten útok vlastně nemůže být na 100%, protože ta armáda se během toho roku ještě přesunuje. Takže ona prostě nebyla na 100% připravená a musela jakoby vlastně z fleku útočit. Takže tyhle ty věci to tam všechno zasazené a dohromady jich tam teda 11 teď, no, těch faktorů. Říkal jsi 12 náhodou na začátku? No, myslím, že 11. 11, dobře. Tyjo, tak teďka jsem, já jsem dneska ráno počítal, to je náhoda, myslím, že 11. Boje jsou určitě něco, co lidi hodně zajímá, protože prostě ta válka je válka a to v tom interaktivním provedení baví. Zároveň v těch strategiích i ve strategii, kterou děláš, je důležitá ta diplomacie. Můžeš skutečně opanovat to území nebo svoji říši ovládnout s pomocí diplomacie bez nutnosti konfrontace? Konfrontace ozbrojené? Asi jsme ještě nikdy nehráli hru, kde bychom se nedostali do žádné války, to si nevybavuju, ale jsou tam, je tam několik možností, jak tu hru vyhrát. Samozřejmě, že ta úplně nejzaší je, že dobiješ všechny prostě. To je jako vlastně, to je úplný stop stav té hry, kde já už to nemohla jak pokračovat. Potom tam je možnost si hrát na body, každý ten stát má kolem svého území a v těch místech, které v té době historicky zajímaly, má víc bodů než jinde, to znamená, že když se on se opravdu soustředí na ty historické cíle, tak může vyhrát tím bodovacím systémem. A pak tam jsou, je tam vítězství na, řekněme, převahu armády, že už opravdu ta tvoje armáda je tak obrovská, že celý ten svět je vlastně slabší než ty. Což je pořád teda, to ještě není ta odpověď jasně, ale potom tam jsou dvě možnosti, jak vyhrát bez válek, a to je technologií, to znamená, ty opravdu budeš, když si to zase převedeme do té reality, tak prostě ty máš tak obrovský náskok nad všema těma civilizacema v tom antickém světě, že oni už vlastně vidí tu tvou nadřazenost natolik, že vlastně ta hra jako ztrácí smysl i pokračovat, protože ty jsi vlastně ten hegemon celého toho světa. A potom je tam ještě jedno vítězství, a to je vítězství kulturní nebo vítězství vlivu. V principu jde o to, že ty máš říši, která sice nemusí být velká, ale zároveň je neskutečně vyvinutá a nemusí to být jenom technologicky, to technologický posun je tam taky podstatný, ale ty máš neuvěřitelné množství vlivu, protože to je jeden ze zdrojů ve hře, je vliv. A ten se generuje ve městech a čím je město větší, tak tím máš toho, ten nárůst toho zdroje větší. A pokud dostáneš určitý hranice v několika oblastech, teda jedna z nich je ten vliv, tak potom vlastně už je to tvoje říše je vlastně tak jakoby rozvinutá v tom pohledu opravdu té infrastruktury, že to vyhraješ tu hru. Co se týká teda toho, ty opravdové odpovědi na tu otázku, takže nemyslím si, že se ta hra dá vyhrát úplně bez jakýkoliv bitvy, protože ty počítačoví hráči tě to nenechají takhle vyhrát. Mm-hmm. Ale ta diplomacie na ní se hodně dával zřetel, protože já si myslím, že ve spoustě strategií je to docela podceněný. Jedna z těch, je tam 11 různých smluv,
který můžeš mít se státama. Začíná to těma jednoduchýma, že vidíte si vlastní města vzájemně, nebo můžete přes svoje území postupovat, nebo se vzájemně zásobujete svoje armády, které jsou poblíž jejich území, to znamená, ty bys ho sám nebyl schopný zásobovat tu svou jednotku, ale pokud máš tady tu konkrétní smlouvu, řekněme, tak oni jsou, tě můžou zásobovat ty tvoje jednotky. Potom tam jsou, řekněme, smlouvy, že můžeš svoje obchodní cesty vést přes tady toho oponenta nebo toho obchodního partnera spíš. No a potom tam jsou různé aliance ve smyslu obrany aliance, útoční aliance. No a potom tam jsou takové dvě relativně speciality. Bylo to nazvané konfederace a federace. A v principu jde o to, že se ty státy postupně propojují do větších struktur. A ta konfederace funguje na principu nezávislosti dvou ekonomik, ale stejný politiky venkovní, takže vlastně to, ta diplomacie je vedená jedním hráčem, ale jinak jsou to dva nezávislí subjekty. A potom je tam federace a ta federace vlastně znamená, že jeden stát ovládá jednotky a ekonomiku toho druhého. Ale zároveň to neznamená, že ten druhý tam není. Ta federace, ten skutečný hráč, ten samozřejmě to je počítačový hráč, tak ten tam je. A pokud on samozřejmě vidí, jak ta jeho země prosperuje a ve chvíli, kdy přestane prosperovat, nebo třeba začne být jeho část začne být řekněme defenzivně, nebo naopak bude napadená, nebo lidi nebudou šťastný, tak on se může rozhodnout to vypovědět. A tím, že to vypoví, tak zase znovu vzniknou úplně dvě nezávislé entity, které znovu třeba v budoucnu se můžou spojit, ale v tu chvíli jako se to úplně rozdělí, tady ten spolek. Pojďme si popovídat o umělé inteligenci těch protivníků. Jsou schopní hrát skutečně se všemi možnostmi, které máš i ty jako lidský hráč, jsou schopní je využívat a prakticky tak jakoby ovlivňovat nečekaně, jak se hra vyvíjí? No nebylo to lehký. Jako upřímně to musím říct. Ano. No umí to. Všechno, co dělá hráč, tak může dělat i počítač. Navíc ta hra Aggressors je... Ona je hodně modulární, takže tam ty jednotlivé ty vlastnosti té hry, nebo spíš ty pravidla, tak se dají vypnout. Takže ty na začátku nové hry máš game settings a ty na to můžeš to rozkliknout a tam je asi, teď si nejsem jistý, ale myslím, že 10 různých pravidel, ať je to od té loyalty nebo toho zásobování jednotek přes náhodné události, řekněme, nebo semináhodný možná spíš, přes morálku armády, morálku jednotek a tak dále. A všechno se to dá vypnout, no a ten počítač vlastně, ten počítačový hráč je naprogramovaný tak, aby skutečně pracoval jen s těma, který jsou zapnutý, ale zároveň je používal všechny. Takže zásobuje vlastní jednotky, pokud třeba naopak zjistí, že nějaká jeho jednotka není zásobená, tak tam se snaží poslat prostě zásobovače. V případě, že je na terénu, který má nějaký, řekněme, záporný bonus, nebo teď nevím, jak to přesně říct česky, protože už to člověk jako říká jenom anglicky, tak samozřejmě on se z toho snaží dostat. V případě, že ví, že je v takové situaci, že nemá šanci vyhrát útokem, tak se opevní a tak dále, takže jo. Mm-hmm. Jako snažili jsme se to opravdu, i to testování trvalo strašně dlouho, tak aby ty techniky bylo vidět, že je opravdu umí používat. Doufám, že ten počítačový hráč bude něco, co naopak ty lidský hráče překvapí hodně pozitivně. 10 let vývoje na to, aby si to všechno správně naskriptoval. Ale teď, když já musím prozradit a našim divákům, že děláme ten rozhovor podruhé, že poprvé proběhl před 2 lety a to nějak Aggressors vypadali ještě dost jinak a bylo to v trošku jiné fázi. Nicméně tehdy si hodně říkal já a teď říkáš hodně my. Takže za ty 2 roky nebo klidně za celých těch 10 let s kolika lidmi spolupracuješ na tom výsledku? Kolik lidí se na tom podílí? Protože ty jsi programátor, jsi vlastně ten centrální mozek, který to vymyslel a teď asi máš tým už kolem sebe. No tak není to vložený tým. Je to, dělá na tom vlastně moje přítelkyně, teď už tě na tom dělá na plný úvazek, s tím, že 2 roky na tom dělá na poloviční úvazek. Nejsme na to ale jenom 2, já samozřejmě teď už... Ona dělá co? Všechno prakticky. Všechno kromě programování, píše veškeré texty ve hře. Jsou její manuál, ten manuál má 160 stran, jo, to je knížka. Všechno to se psala ona, dělá testing, to znamená ve chvíli, kdy pokaždý, když je nová verze, tak má proceduru prostě těch kroků, které potřeba projít, aby to bylo jasné, že to funguje. Víceméně
řekněme, že i věci, které jsou souvisí s marketingem, tak v tomhle tom do toho zasahuje a hlavně naučila se dělat ve Photoshopu, nebo spíš já jsem to naučil. Takže už některé věci dělá i co se týká jednodušší grafiky. Mm-hmm. Tak, ale no, ta grafika není tvoje, na tom máš lidi, ne? No, ta grafika no, takže my jsme na tom dva, jakože řekněme, ti, co stojí za tou hrou, ale během toho vývoje na tom pracovalo ještě asi dalších 6 nebo 7 lidí. Ti ale nebyli součástí toho týmu, to bylo vlastně placený od hodiny, s tím, že oni udělali modely, udělali textury, udělali nevím, ilustrace, prakticky veškeré ty věci, které programátor neumí. Takže tam myslím bylo 6 lidí, nejsem si teďka jistý přesně, ale v každé té fázi byl vlastně někdo jiný. Uhum. Jednu dobu to byly 4 lidi najednou, ale to bylo jakože asi nejvíc. To bylo moc. Ne, to ne, ale jakože bylo prostě potřeba toho udělat najednou hodně a potom ten člověk, když už přece jenom musel ty 4 lidi nějakým způsobem korigovat, tak to třeba ukrojilo polovinu času, což bylo potom docela těžký stínat. No, já do toho teď trošku vstoupím, protože ty seš vlastně takový prototyp toho nezávislého vývojáře, který si tu hru dělá, programuje, k tomu se určitě ještě dostaneme, ale zároveň manažuje teda ten vývoj a ovládá ty lidi okolo, ať už jsou to externisti, nebo teda někdo, kdo se na tom podílí třeba hlouběji a je takový jako víc insider. Jak se tohle to dá zvládat, vlastně udržet si ponětí o tom, kam ta hra směřuje a zároveň teda by ohlídat, aby to bylo dobře naprogramováno, aby ty asety, které dostaneš od ostatních, tak aby splňovaly nějaké požadavky na kvalitu. To musí mít člověk neuvěřitelný nadhled nad tím, ne? No jako já upřímně říkám, že jsem byl strašně naivní. Tady, kdybych věděl, jak dlouho ta hra bude trvat a co to všechno obnáší, tak bych se to vůbec nepustil. Aha. Jako je to 10 let života a člověk má jen jeden život, no. Takže bylo to těžké a hlavně já jsem docela za prvé naivní a za druhé tvrdohlavej, takže prostě já jsem nějakým způsobem na tom pracoval, řekněme 4 roky a ono už potom, když člověk má za sebou ty 4 roky, i přesto, že to tenkrát byl vlastně ještě, to bylo ještě hobby, já jsem až poslední 3 roky na tom dělal na full time, tak v té době to bylo jenom hobby a už tenkrát jsem si říkal, když už to děláš 4 roky, tak to prostě dodělej, ale kdybych věděl, po těch 4 letech vlastně jak dlouho to ještě bude trvat, tak bych taky si v tu chvíli měl říct, jako nedělej to. Ale ve chvíli, kdy už člověk tady tohle dělá tak dlouho, tak to se prostě valí ta sněhová koule a už ani nechceš zastavit, protože kdyby jsi zastavil, tak bys potom zpětně si řekl, no teda měl jsem to dodělat, když už jsem to dělal tak dlouho. A tohle to byla asi taková ta největší motivace toho, vlastně ta setrvačnost. Teď už poslední rok je to úplně jiný, protože byla alfa testing byla beta a bylo to extrémně motivující. Já musím říct, že ta zpětná vazba, kterou jsme dostali, tak byla neskutečně dobrá. Jakože ti hráči byli nadšený. Já jsem to vůbec nečekal, já jsem měl strašný strach, protože já jsem do té doby dělal jenom user testing, to znamená, sedl jsem si tam s konkrétním člověkem celý večer, ten člověk to hrál třeba 3-4 hodiny, řekl mi, jak to vypadá, co se mu líbí, co se mu nelíbí, já jsem to třeba měsíc předělával. A pak přišel se druhý, já jsem těch user testingu, než vlastně začal ten alfa test, tak jsem jich dělal 15, což je relativně dost, takže ono to už bylo relativně vychytaný. A právě proto ty testeři byli nadšený z toho, že už i ten stav v té alfě byl, tak byl opravdu velice vychytaný, že to nebylo, že to pořád padalo, nebo že prostě něco nefungovalo, nebo něco fungovalo, ale prostě úplně totálně, jako, že to nedávalo smysl. No a tady ta zpětná vazba byla tak dobrá, že to už člověka opravdu nakopne. I přesto, že už to má úplně totálně plný zuby, tak to opravdu nakoplo natolik, že to, ta motivace vydržela až do beta testu, který začal v květnu. No a teďka ty 3 poslední měsíce jsou totálně extrémní, jako z pohledu časového. Ale zase na druhou stranu ten beta test taky, ten byl úplně... Ty hráči jsou prostě tak nadšený, že oni mají za sebou, a to je beta test, oni mají za sebou třeba 600 hodin hraní té hry. To je beta test. To je slušný. Tam je jeden kluk, který... Ta hra teda podporuje modování, to je právě ten důvod, jak jsem mluvil o tom druhé světové válce původně. A on to hrál a pak říkal, že by prostě chtěl zkusit to modování, tak já jsem mu teda dal, řekněme, já jsem vytvořil takový jakýsi instruktážní video, protože bez toho by to nevěděl, jak začít. A on to podle toho videa začal dělat a už namodoval vlastní svět. Udělal detailní mapu Holandska, která má prostě, já nevím, 8 nebo 9 tisíc políček. To je dvakrát tolik, než má ta naše kampaň mapa. To je obrovská mapa prostě. On si tam udělal
vlastní zvířata, vlastní rozšíření terénu, vlastní jednotky. Takže tohle všechno toho člověka úplně jako rozzáří, když má chuť spát. Jaký máš očekávání vzhledem k Aggressors a nějaký budoucnosti toho titulu? No tak hodně se to odvine od toho, jaký budou prodeje. No. To nechci trávit jako dalších 10 let nebo x let prostě na něčem, co zaujme pár tisíc hráčů. Takže to na tom samozřejmě bude mít obrovský vliv. Pokud by to mělo nějaký úspěch, nebo spíš takhle. My každopádně vydáme nějaký ty rozšiřovací balíčky. Ty vydáme, protože my jsme už původně tu hru chtěli vydat se třema různýma mapama. Ale vzhledem k tomu, jak to bylo obsáhlý, tak to nebylo možné. Prostě. Takže my už máme na půl hotovou mapu Řecka. Velice detailní, jakože úplně opravdu detailní. Myslím, že to má taky 80 polí, což je fakt, to máš 6400, počítám správně. Takže tohle určitě to máme v plán tak jako tak, i kdyby ty prodeje nebyly až tak dobrý. Co se týká potom vytváření těch dalších her, protože třeba teoreticky je pořád ve vzduchu to Aggressors Second World War nebo Aggressors Sci-fi. Tak to se uvidí až podle toho, jak to bude jako úspěšný, no. Takže nevím. Jedna z posledních otázek. Ty jsi vlastně nebyl nikdy herní programátor, programoval jsi normálně. Bydlel jsi ve Vídni, přestěhoval ses do Prahy, tady vlastně jako dál pokračuješ v tom Aggressors. Vnímáš celou tu hru jako splnění dětského snu z těch 12 let třeba, kdy jsi to vymyslel a tu deskovku si udělal? A nebo jako investici do toho, že chceš potom dělat třeba i jinou hru, která by nebyla Aggressors? Je to ten směr, je to směr, kterým chceš jít? No, tak určitě je to splněný sen. To vzhledem k tomu, že jsem to poprvé vytvořil ve 12. Tak a navíc jsem si to mohl vyloženě nadizajnovat komplet sám. To je podle mě obrovská výhoda to, kdybych pracoval v jakýkoliv herní společnosti, tak tohle je prostě podle mě nemožný. Což je pro mě obrovský splněný sen. Já jsem si to prostě udělal přesně tak, jak jsem prostě to vnímal, že by to mělo být. Ty pravidla, ty nitky, které tam jsou, tak jsou přesně podle toho, jak já si myslím, že to dává smysl. A zároveň to teda byla původně stolní hra, takže teď věřím tomu, že si to zase s těma kamarádama nakonec zahrajem. A co se týká ty investice do budoucnosti, tak v tuhle chvíli teda nemůžu říct, že bych nějakým způsobem plánoval jakoukoliv jinou hru, která nesouvisí s tím Aggressors. Vzhledem k tomu, že já ani téměř žádný hry nehraju, od té doby, co programu Aggressors, tak nehraju vůbec žádný hry. Jo, to už... Pokaždé, když slyším, jak někdo řekne, že něco se vydalo a je tam to a to, tak já jsem strašně rád za to, protože oni mě aspoň řeknou, co tam vlastně je, protože já to... I mi trošku líto toho času, když to tak řeknu, protože já můžu vlastně dělat tady na té hře a vylepšit ty sám tu svou, než jako obdivovat nějakou jinou. Takže já prakticky už jinou hru teďka nehraju a určitě nepřemýšlím nad tím, že bych jako začal úplně z gruntu na nový hře, která nebude s ním nic společného. Spíš bych rád, pokud by bylo možné prostě stavět dál tu pyramidu a tu hru neustále vylepšovat tak, aby byla opravdu pro většinu těch strategů něco jako jo, Aggressory to známe, to je dobrý. Dobře, tak já ti přeju hodně štěstí, Pavle. Děkuji moc, že jsi přišel k nám do T-Clubu. Děkuji za pozornost. Myslím, že i diváci přeju hodně štěstí a vlastně Aggressors vychází několik týdnů po natočení tohohle T-Clubu, že jo? To je příští čtvrtek. Příští čtvrtek, takže 30. několik dní 30. srpna. Tak to teda teď, abych si máknul, abych to stihl všechno sestříhat a vydat ještě předtím, než to vyjde. Každopádně, Pavle, díky moc. Hodně štěstí, ať to má úspěch ta hra. Děkuju. A děkuju za pozvání. Měj se krásně. Čau. Čau. Čau.